Vítejte v naší psychiatrické poradně Ipelison. Jsme tady pro vás, abychom vám poskytli pomoc a podporu v oblasti duševního zdraví. Náš tým je tu pro vás každý den, abychom vám pomohli řešit vaše problémy a najít cestu ke zlepšení vašeho duševního stavu. Věříme, že každý z nás má právo na šťastný a vyvážený život a je pro nás důležité, abychom vám pomohli dosáhnout toho cíle. Nebojte se nám sdělit své obavy a strachy, jsme tady pro vás, abychom vám nabídli empatickou a podporující ruku. Díky našim službám Ipelison máte možnost získat odbornou pomoc a navázat kontakt s naším týmem terapeutů a psychiatrů bez ohledu na vaše finanční možnosti. Vše první priorita je vaše blaho a pohodlí a proto se snažíme poskytnout vám tu nejlepší možnou péči. Přijďte k nám a dejte nám šanci vám pomoci najít cestu ke zdravému a šťastnému životu. Jsme tady pro vás a jsme připraveni vás podpořit na vaší cestě k duševnímu zdraví. Welcome to our psychiatric counseling center, Ipelison. We are here to provide you with help and support in the area of mental health. Our team is here for you every day to help you address your problems and find a way to improve your mental well-being. We believe that everyone has the right to a happy and balanced life, and it is important for us to help you achieve that goal. Don't hesitate to share your concerns and fears with us. We are here to offer you an empathetic and supportive hand. Thanks to our Ipelison services, you have the opportunity to receive professional help and connect with our team of therapists and psychiatrists regardless of your financial means. Our top priority is your well-being and comfort, and we strive to provide you with the best possible care. Come to us and give us a chance to help you find the path to a healthy and happy life. We are here for you and ready to support you on your journey to mental health.